Tak, dobrý den, vítám vás u dalšího v pořadí již 7. dílu. Dnes jsme se naplánovali vydat se prozkoumat okolí, protože nemáme nějaký věci, chceme nějaký věci a nemáme. Zdraví vás Subi a se mnou je tady Man. Jumper. Kterým směrem se vydáme? Počkej, já se podívám na to X a Y. Já si teda Na X a X. Z. A napíšu si to tady na papír. Čkej. Takže. Jak to je? X. 1, 2, 2. Y. 6, 9. Všechno v plusu. A Z-ko je minus. Minus kolik? Už se pečeš? 13,8. Je mi horko, je mi. Už se pečeš? Kanibál! Dobrý. Takže já si vezmu kyblik. Torčky si seberu. A kterým směrem půjdem? Hele, tamto směru jsme přišli. Tam je nic, nechc. Tak pojď No, já... tudy, směrem poušť. Tak poušť. Projdem poušť. Hele, počkej, vrátíme se a vezmeme si jídlo. Tak už jsme zpátky, tak už nic jsme nenašli. Tak udělal bych konec dílu, tak se rozloučíme. A příště na viděnou, čau. A příště budeme zase prozkoumávat. No, co bychom se ještě mohli vzít? Na. Já si Já vezmu kaší. si beru lopaty, krumpáče. Motiky. To ti nechám. Zbíječku. Ačkej, nechám tady pár věcí. Šípy jsem dal do truhly, kdyby si je chtěl. Mám. Hlínu si nechám trošku. Kyblík tady nechám taky. Já jsem si ho vzal. Já jsem viděl, tak si ho vem, ty. Dobrý, jdeme. Čekám, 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 čekám. Zavíráme dveře. Tak jdeme. Dobrý Mám den, lidi, tak nechávat vás vítáme torčky. u dalšího dílu. Zdraví vás, Suby a moje. Nejasný. Mám nechávat torčky? Ne, dobrý, já jsem si napsal X a Y na Z-ko. A kuře. Ale Kastrion. nechej něco v okolí, ať si to pak můžem Ale to. tady jsou ty sugarcany. Ty pozbírám. Ty se budou hodit, až si budem dělat enchanting table. Na který je potřeba papír a A papír stávat z těch. mně se načítá mapa a já jsem viděl teď do podzemí. A je tam docela zajímavý podzemko, ty jo. Docela velký, fakt úplně kotel velký. Takže se máme na co se těšit. No, Neviděl jsi nějaký videu se vod? pak, ve videu se pak ještě podívám, kde to bylo. Ale mohli jsme si udělat postele. To jsme jakože mohli, no. Tam je voda, tam tím směrem. A taky poušť, ale to je jedno, pojď tady tudy. Obejdem si tu. Tady se kouknem na nějakou divnou stavbu. Ježíš, co to je? Nevím, ale začíná být tma, mně se to moc nelíbí. Tady to je taky divný. To vypadá jak Grand Canyon nebo něco Já takového. myslím, že řekneš Granko. Na přespání by to chtělo něco najít, jinak se budeme muset zahrabat pod zem a jelikož jsme na písku, tak by to nebylo moc dobrý. Vrátíme se domů. Já si ještě pamatuju, zatím cestujeme. No tak zatím je to rovný, ale tamhle je džungle. Tak půjdeme do džungle? No, můžeme si vzít nějaký ty, jak se tomu nadává. Ovce. No. Ježiš, tady je sraz. A můžeme si vzít z džungle nějaký Žabu. semínka. Wow. Ty stromy jsou vždycky tak obdivuhodné, jsou tak vysoké. A nejlepší je, že já jsem si nevzal sekeru. A že se smívá. Předpokládám, že ji taky nemáš. No. Hele, tamhle jsou nějaký ty Ovce! na cookies ty. Jak se tomu nadává? Hele, ovce!
Pojď, uděláme si postel. Ovce. Ovce. Ale, uhlí. Železo. Zombík! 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 Zombíku je tady moc. Pryč. Zombík na mě táhne s železnou lopatou. Katapultovali jsme zombíka, rychle vezmeme uhlí. A pryč. Já nevím, kde jsi naštěstí. Dál od tebe, dál od tebe. Já se vrátím na začátek té džungle, jak tam byla ta jama, nebo tam. Kde jsi? Kde jsi? Jsem se zahrabal trošku. Tož to kde? Kde je aspoň torčku? Nemůžu. Kde seš? Moc ses nezahrabal. Tak skoč sem. A tam seš celý díl být v noci, jo? Tak já aspoň vypnu natáčení, než bude den. Co? Už nám svítí. Tak já vypnu natáčení, než bude den, ne? Dobře. Dobrý, tak zatím ahoj. Tak jo lidi, jsme zpátky, už je. Ha, den. Ha, maso. Ha, jdem ven, hočkej. Tak. Kudy se vydáme? Pojď tudy. Já jsem našel, hele nějaká, ta. Já jsem našel tady tu. Já si musím spravit myš. Já jsem si zamotal myš. Jak se z toho dělají sušenky? Jak se tomu říká? Kakaový Bobby? Bobby? Bobby ne? Tak to nebyly Bobby, ale Bobby Boom. Bobby Boom. A vždycky jsou výhodné. Tak. Oh. Tady je díra. Nechoď tam. Pojď tudy. Tady to projdem přes listí. Kakaový Bobby už mám. Tam je další sugarcane. Ale teď projdem tady tím. Jdeš za mnou? Teď už ne, teď jsme utekli. Já na to je, počkám někde. Jo. Tak. Projdem tady tím směrem. Když tak jdu furt rovně, jo, tak kdybych se ztratil, tak furt rovně. A už jsem venku skoro, už jsem skoro venku. Jsem rychlejší. Ne, já jsem jak rychlý špunty. No, já mám takový pocit, že už jsme tady byli, ale... Asi ne, krávy. Tady jsme nebyli. No, ne. Doufám. Jaký vodopád. Zabíjel kráv. Já to vemu nahoru. Já to taky beru nahoru. Ale vůbec nevím kudy. Asi tudy. Jsi si z toho udělal takovou parkour mapu. Ježiši, tady to vypadá. Ale krávy, krávy! Jídlo, ou, tady je taky pěkná roklinka asi. Bá, do prdele. Dívej, že tam skočí. A že já tam skočím taky, tam něco svítí. Počkej, já nejdřív sundám tady krávy, ať máme ty. Kam jdeš? Johnny! Tady jsou další, takže to je dobrý. Počkej, já tam chci skočit, ale nevím... Víš, kolik jich tady je? Jdeš se mnou? No, tady jich je moc, já chci. Moj! Moj! Ty je chceš? Zofil! Sníst.
Chci je sníst. Sníst? Takže Chceš je snědat? hladové. Hele, mají. No. Asi jsem našel něco, co jsem chtěl. Má nechtěl, co znašel? Počkej, nechoď dolů hlavně. Pojď sem, vidíš mě? Ne. Pojď tady po okraji, jenom po okraji, pojď. Myslíš, že to tak je vygenerované na schvál, aby se tu dalo chodit? Já nevím, ale tady máme i schůdky dolů. Nějaký debil držel torčky. To jsem dělal já, vole. Co děláš, ty ptáku? Moc svítit. Počkej, já to projdu. Dobrý. To projdu až sem a kouknu se, co je tady dole. Hele, tam je voda. Co kdybychom tam skočili a sundali všechno, co tam je? Já půjdu tímto výtahem. Já tam hupsnu do vody. Na to kašlu na výtah. A kurde. Je to tu majak. Ale mohli bychom trošku tu vodu zadělat tady dole teď, když už jsme dole. Hlídej, někde něco chrčí, nějaký zombies. Pokažeme rádio. Tak. A tak když jsme byli Tak. v tom lese, jsme si mohli vzít to dřevo možná. Já jsem nějaký vzal. Mám dvě dřeva. Tady jak umřeli. Mě tam nějaký to světlo zaujalo, víš? Tam svítilo něco. Tady našel jsem to masoskra. Ty Tady vole, dole. tady já bych spadl ještě po druhé. Co? Říkám, tady tak spadnout ještě po druhé. Já už jsem dole. Tak, tady je zlato. Moje sláva. Ty vole, tam bych neskákal. Jo. Ty krása. Tak, tohle je ale hodně pěkný. Teď dívej, něco ukážu. Tadá. Co děláš? Vzal jsi ten kyblík? To je dobře. A teď ti něco ukážu já. Tada. Dívej, já to teď pustím na tebe a řeknu tada. No. Můžu? Pust to do mě. Ou, kámo, to je tak velký. Jdeš za mnou? Pejď ho. Zněl docela komicky. Skoro 249. Teď bych chtěl takovou tu, jak když vyhraješ Mario. Dohraješ. No. Tak. Co teď? Já jsem doma. Mám jít za tebou, myslíš, tady bude ještě jeden creeper? Nechceš to vyšlapat a jít pěšky? Pěšky? Já myslím, že to střihneme. Myslíš? A půjdu já k tobě nebo ty ke mně? To se domluvíme. Dobrý, tak zatím to vystřihneme a pak to zastřihneme. Hned jsme zpět. Tak, už jsme se našli, už jsem zpět. Teď jsem jenom sebral věci, jenom si je musím zase přeházet plus minus. Protože to není nějak možný. A teď jsem zapomněl, jak jsem to tam měl, asi nějak takhle. Pata, krumpáč, torčky. A zbytek ještě jídla. Ježiši. Co je? Ale láva. Mohli bychom to tady proskoumat a najít něco zajímavého. Wow, No tady láva! jsem. Myslím, že před chvílí jsem to říkal, ale dobrý. Ne, neříkám. Ale třeba tam budou dia. Vidíš tu zeď? Dlouhá velká. Zdí je tady trošku víc. Koukám, jestli tady není dia někde.
šel dolů. Ty Yes. vole. Ty jsi to odkopal, ale jsi to mám spadl. Počkej. Není tady nic, no. Ani jeden diamantík. Já jdu nahoru, mě z toho mrazí. Na mé husinu z toho mám, pojď. Jo, tam nic není, jo, tak pojď zpátky. Můžeš taky říct, že tam nic není, kromě creepera, který mě sundal. Bá. Samá voda, samá voda. Tyjo, chce to nakopat asi trochu hlíny tady. A zadělat ty vody, už mě štvou. Nakopu trochu hlíny. Snad se diváci s náma nenudíte, jestli jo, tak koukejte dál, třeba se nudit nebudete. Ty tam látíš kostlivce? No. Že ty šikanuješ kostlivce? A to co, tak, co to tady tak divně zní, to škaredé se mi nelíbí. Neslyším nic. Nekručí mi v břeše? Možná. Tak to bude to škaredé. Tak. Já zadělám jenom tu vodu, protože mě už tady fakt štve. A to takže hodně. Ty vole, tady aby se to... Tady jedna. Tady zadělám druhou. To něco slyším, ale nemyslím. A shit, to se mi nepovedlo. Jasně, jasně, ještě to nám době. Kde seš ty? No, tady jsem šel. Tady je kde? Tak. Voda je pryč. Dobrý. A Majen je taky pryč. Ale tady je železo. Právě. Ale je to taky hodně lávy. No, ale tak... Co se dá dělat, viď? Něco ti křupl. A. Baterky Duracell. Tak, kam půjdem teď? No to nevím, protože už teď jsme se ztratili s tím. Tak pojď tam. Tam je voda. Tady se dobře skáče do té vody. Počkej. Se najím, protože už... Oh, tady je dolů cesta. Aha, tady je jenom železo. Ale nakutám ho, budeme ho potřebovat, pak si uděláme ty brnění a všechno. Líbí se mi, že tady zatím nejsou žádné monstra. No. Ale nějak jsme se Jo, zašili jsme se tak dohledy, že nevím, jak dlouho nahrávám. Já myslím, nebo spíš mám dojem, že nahráváme... Ty máš vždycky dojem. Dobrý. Je tam něco? Tady. Hola, rychle kopání. A vedle. Cože? Lapis. Kde? Tady. Ty dít. Moje. A tady bylo železo. Tady je cesta sem. Uuu, nemáš ten kamen. Železo? Mám. Co jsi taky? Co jsi našel? Zlato. Zlato? Tak pojď za mnou. Víš, kde jsou? No, pojď sem. Hele, já udělám tohle. Počkej. Na. Uděláme tady party, ne? Party? Počkej. Ty máš ten, ne? Nějaký uhlí. No mám. No tak tam dej to a vypal si železo a udělej si železný krumpáč. Máš nějaký dřevo? No. Na torčky, na tyčky. No. Na.
Já jdu kousek zatím proskoumat, pak to všechno seben. Jo. Já tady jenom trochu. Ale tady je uhlí, tak to si seberu. To budem potřebovat. Jinak budem nahrávat taky League of Legends spolu. Už tam mám jeden díl, ale s jiným hráčem. Ale budem ho nahrávat spolu. Jo, toho minulého hráče zrušíme. No a uvidíme, co z toho vyjde. Ne, myslím si, že se zůstane na nějaké ty. Tak uvidíme, on tam, on s náma bude chvilku. Oh, aha, jsme nahoře. To je taky dobrý. Taková cesta, ale bez cesty. Se musím dát cestu udělat. Když tak jdi po torčkách, jo? Dobře. Sejdem se tam! Tak. Chtělo by to rychlejší vypalovačku. Co ti nesedí na mojej DVD vypalovačce? Vypaluje v pomalém formátu. Však normálně palím v palu. DVD pal. Vypal. Vypal mi, ne? Tak pod? Tak pod? Já ti vypálím, ale ty už to nepřijde. Tak promiň. No. Hele, našel jsem ten lapis. Teda. Smaragd. Emerald. Tak co jste nenašel? Jmenuje se to Smaragd, dřív to byl Emerald. Ale jenom jeden. Cigán jeden. Tak pojď. Kde seš ty? Já si tu hraju. Čubičko. Ale. Fé. Já mám tam vypalovačku za tlou. Hele, pak až půjdeš... Wow. Jsem si zase něco našel. Pak až budeš nevidět kam, tak se zeptej. Pošlu ti navigaci. Čekaj, tady si dáme cestu. Tak. Tak. Oh yeah. Hele, jsem nad tebou. Ale tady nic není, jenom uhlí. A když tak, můžete psát, který hry byste chtěli vidět. Nebo co by vás bavilo, kdybychom hráli, protože my chceme hrát jenom to, co vás baví. Už se těším, až někdo napíše Duke Nuke 3D, Wolfenstein, Return to Castle. Tak už seš? Ještě nejsem. Kolik tam toho vypaluješ? Ještě dvě. Masa. Ale já tam taky hodím nějaký masu teda. Uhlí. Železo. Já si tu poskládám snad i všecko. Jenom ty torčky, jo, tak ty torčky, ty tyčky, tak bacha na to. To jsou poslední, co máme, já víc dřeva nemám. Co? Jsem se praštil tady. Ale máš kosti? No. Půjč mi jednu, já něco zkusím. Nemám. Nemáš? Nemáš vůbec ani jednu kost? Ty jsi noob. Můžu jít. Tak seber všechno a pojď. Nebo udělej si ten krumpář železný, jo? Mám. Jo, tak pojď. Líbím se ti? Pěkný brnění. Hlavně, že tu kůži budem potřebovat.
Už ti ještě seženo, to se bát nemusíš. Bojím. Tak. Teďkon to proskoumáme asi tamhle. Ale zlato. Fy. Muška. Fy. Nemám rád mušky. Ono je dobré si občas okoupat. Budu dbát na tvoji radu. A občas tě vykoupu. Ať už na mě nesedá mušky. Tady nic není. Tady je voda. Jak to víš? Uá, do prdele. Pojď. Ale tady to je zajímavý útvar. Jenom hlína. Ale tady je světlo denní. Že by denní. To jsme, tady jsme byli. Nebyli. Nevíš. Ale vím, jak by se starýma dost. Tam je zlato. Já taky, furt nahoru. Ale tady jsou jeskyně ještě, jdeš prozkoumat? Jo. Tady je železo, uhlí. Kostlivec. Jo, potřebuju kosti, pojď. Pojď do něj, dobrý. Máme kost? Máš kost? Nemám. Máš luk? Jo. Tak na tři šípy. Wow. Co to bylo? Zásah do vrchu. Pojď si udělat taky tu výbavu. Zasáh tě lukář? Jo. A odkud? Nevím. Já potřebuju kost. Tady je hned u mě. A ty seš? Máš kost? Ne. Ale vypadám jak stromeček vánoční. Koukám. Ježek. Bodlinky. Budlíky, budlíky. Oh, oh, oh. Propečený steak, to si dám. Jasně. Prčic. Kde seš? Tady jsem si chvíli hrál. Počkej, já se najím. A půjdem. Ale mě už dochází torče. Máme železo. Hele, lapis další. To je zajímavý, já dám torčku, když ji nepotřebujem. I když. Dám ji sem. A... lávu ucpu. Až ti dojdu, tak si nech dvě a budeš je vždycky přenášet. Jasně, jasně. Na světu. Lapis už mám. Ty seš kde? Kaj jsi zase šel? Pro zlato. Zlatokopka, ty vole. Zlato je tady nejchudší kov. Bych ani nekutal, kdybych nechtěl. Ale kdybych... No to seš ty. Jsem se lek, co tam leze. Co jste divné zvuky. Dobrý. Půjdem tamhle dolů. Já jsem chtěl jít sem dolů. A kouknout se tady na tadyto. Tady to tady. Čo to tady jest? Já vidím obsidian. No právě. A u obsidianu bývá čo? Láva. Hele, tamhle je ten emerald. Vidíš ho? Tak ho nekutej, on se vykutává železný, myslím. Nebo ty vlastně máš železný. Jo, tak to je dobrý. Toplý, toplý. Ah, ne, jdi pryč, jdi pryč! Právě jsem sundal na to výrazně, ale to je, když pustíš balón.
Málem mě snudil Creeper a nevoní to moc dobře u mě v pokoji. Ale neumřela. Si. Já ní. Ale málem jsem se po tento. Ty tam taky práskaš bouchačky, koukám. Další. Já k tobě nejdu. Tam pouštíš čínský ohňostroj. Hele, já myslím, že už to natáčíme dlouho, tady ten díl. Mě tu chodí jeden za druhým. A kde seš? No, já jsem šel tam, jak jsem těžil ten zelený ten shooter, ten real. Jo. Protože tam na mě nemůžu přes hlavu. Pičic. Já nemůžu z vody ven. Tady. Jestli si dobře pamatuju. Creeper. No, teď jsi frajer, viď? Hele, tak to ukončíme pro teď a doděláme to příště. Jo, bacha, nespadí. Dobrý, tak se zatím mějte, ahoj. A lajkujte, čus.